Karlově ulici číslo 24 spáchán zločin. Byla zavražděna žena jménem Maureen Lainová. V souvislosti s touto vraždou pátrá policie po muži. Právě jsem se vrátila. A kde jsi byla? Ale něco jsem zapomněla. Musela jsem ještě do vesnice. Koupil jsi tu si? Ne, neměli to, co jsem chtěl. Já jsem měl do jiného skladu a tam ji taky neměli. Ono, že jsem si vstrávil skoro celý den. Ježiš, Hlavně. To dneska dobře dopadne. Ještě ti nemrzí ten nápad, že jsme si tady otevřeli ten penzion. Ale vůbec ne. To, aby jsme to prodali. A máš pokoj na to? Mám to tady napsané. Takže je to. Paní Bojlová bude mít ten pokoj s nebesy. Major Metcalf, ten modrý pokoj. Na Kejsvelová, tu jsem dala na východ. Byla trošku tam. A pan Veren ten dubový pokoj. Dobře. No, to jsem zvědavě, co to bude za. Nemyslíš, že jste neměli jít peníze předem? Ale prosím tě. Jak oznamuje Scotland Yard, byl dnes v Londýně v Paddingtonu v Calvérově ulici číslo 24 spáchán zločin. Byla zavražděna žena jménem Maureen Lainová. V souvislosti s vraždou pátrá policie po muži, který byl spatřen v blízkosti místa činu. Měl na sobě tmavý zimník, světlou šálu a měkký plstěný klobouk. Kdokoliv by věděl o této podezřelé osobě něco bližšího. Dobrý večer! Vy jste paní Rautznová, to ještě těší mě. Já jsem Ren. No to je úžasné, to je úžasné. A víte, že jsem si vás představoval úplně jinak. Říkal jsem si, že budete nejspíš nějaká vdova po nějakém generálovi na penzi, který sloužil k Indy. Že budete nejspíš pěkná symetrika, že to tady bude samá indická musa. Ale ona je to zatím pohádka, úplná pohádka. Moc mě těší, pane Vrene. Můj muž. To je ale počasí, vidíte. Donesu vám ten kufr nahoru. To budete hodný. Jak jste říkala, dubový pokoj. Dubový pokoj, dubový pokoj. Je, a že tam budou nebesa, modré ružičky, vidíte. Tak mám dojem, že vašemu manželi nejsem moc sympatický. Jak dlouho jste spolu, jste hodně zamilovaná? Asi rok. Ale nejdete se podívat na ten svůj pokoj, pane Verene. To jsem to dostal, víte. Víte, když já tak rád vím od každého všechno. Lidi jsou totiž děsně zajímaví. Myslíte? No. Já bych řekla, že spíš naopak. Tom s váma nesouhlasím, zajímavý jsou vždycky. Protože člověk nikdy neví, jak ten druhý ve skutečnosti je, nebo co si to právě myslí. Například, že nevíte, na co právě teď myslím já. No to opravdu nevím. Nedal byste si třeba cigaretu? A, nekouřím, děkuji. No vidíte, jedině umělec pozná, jaký kdo ve skutečnosti je. Umělec? Architekt. Rodiče mě dali jméno Christoph Ren, doufali, že mě bude architekt. Christoph Ren je totiž jméno nejslavnějšího anglického architekta. Máte moc milou ženu? To máme. A moc pěknou ženu. Ale tak, nemluvte už hlouposti, pánové. A pane Brenne, co kdybyste se šel už konečně podívat na ten svůj pokoj? Myslíte? To bych mohl, víte. Abych pro vás určitě někoho poslal. A máte ještě nějaké zavazadla? No, to
to vzal ten major Metcalf, nebo jak se, jak se jmenuje, no kam jdete? No chtěla se vám říct, že jsme museli jet oba dva jedním taxíkem. A i ten jsme sehnali jen stěží. A ta cesta plná toho sněhu, to jste teda taky mohli vyházet. Já vám povím, lajdáctví a nedbalost. Strašné. Jen co je pravda, kam se mohu posadit? Kam chcete? Kam je vám libo, paní Bojlová? Žena to bude za minutku. No doufám. Děkuji. Večer, promiňte, prosím vás, já jsem... A, tak vy jste paní Rásnová. Jaká mladá, ne? Mladá? Jak to myslíte? Myslím to tak, že na vedení takového podniku jste opravdu mladá. No tak člověk přece musí někdy začít. No. Ach tak, tak tedy začínáte teď, tak to jste úplná začátečnice, že? Ano. A mohla byste mi ukázat můj pokoj? Chcete? Jistě. Ani Bojlová. Tudy. Tudy, ale prosím, pane majore. Dobrý večer. Dobrý večer. Venku je učiněná vichřice. Jestli to takhle bude pokračovat dál, máme tady do rána 2 metry sněhu. Samozřejmě. Děkuji. Pane majore! Rozkaz! To je ale strašná zima! Ježiš, promiňte! No jistou pokoji! Nelíbí se vám. A mohu si nic? Budete si ještě něco přát, paní Bojlová? Já bych si přála něco k pití. Tak to jistě muž vás obslouží. A moment, paní Rásnová, vy mě to prosím rozdělejte a vy mě, paní Rásnová, řekněte. Vy jste tady na tom špatně se služebnictvem. Ne, právě vůbec ne, máme jednu moc hodnou paní, která nám chodí pomáhat z vesnice. A co stálý personál? My to žádný nemáme. Kdybych byla bývala věděla, že není penzion ještě plně zaběhnutý. No, nevím, jestli bych sem jezdila. A ještě ke všemu to počasí. Opravdu nic se bude není... Bude zima, bude mráz, kam se ptáčku, kam schováš? Tak jak mluví ty dětské říkanky? Je na ní vždycky něco strašidelného a ohavného, protože tak líbí dětem. Dovolte, abych vás představila, to je pan Beren, paní Bojlová. Těší mě. Jestli nejste spokojená, paní Bojlová, vás nezavazuje tady zůstat. Tak snad si nemyslíte, že teď budu odjíždět. Já si nejdřív musím vyzkoušet, jaké to tu vlastně je. No, jestli to došlo fakt nějakému nerozumění, já můžu mluvit na někoho, že by vás někdo odvez. Co, silnice sízne. Jistě, ale já opravdu neodjedu. A opravdu musím znovu zdůraznit, že nic není, jak má být. Tak teď to už. Co kdybyste si šla ještě jednou podívat na ten pokoj, třeba vybereme nějaký jiný. Jinou, třeba vybereme nějaký, který bude vám bude lépe vyhovovat. Jakože teplejší. Můžete, prosím, Bojlová. Děkuji. Řekla si to krásně, milá. No tak. Já už jdu, paní Bojlová. To je ale baba, je mi těsně nesympatická. Byl bych zajásal, kdybyste ji vyhodil na mráz, patřilo by to. Bohužel, tohle potěšení se musí vzdát. Škoda věčná. Tak zase další. Hello. Lítla jsem vozem asi kilometr odstup do strašné závěry. No řeknu vám to, počasí je tuto zimu. No příštěr ne. No a to máte jenom to jedno zavazadlo? Yes, jedu na lehko. Opravdu? To jsem ale ráda. Že to máte taky... Se můžete jít pořád. Lovely za to pevno. Tak já vám pomůžu. Thank you. Yeah. No, slovuli, mladíku. Pardon.
Žena to bude za minutku. O, žádný spěch. Vždyť právě musím teprve rozstát. A jo, promiňte. Pan Vren. Slečna. Těší mě. Všim jsem si, že máte noviny. Je něco vnitř? Yes, právě se pro ně vnitř. Krom zprávy o počasí, ta stojí za pět. No, podíváme se na to, milý mladíku. Jsem stát si stejš, že taková co je. No jo, jako obyčejně. Politická situace na pěce. Oh no, je to něco. Nějaká prýma vraždička. To je moje. Píšou, že nějaký manížek zabil ženu. Uškrcili. No to byla ještě vražda z uvelnosti. Paštel. No. Že se ta paní jmenovala? Moc toho nepíšou. Policie pátrá po muži, který byl v té době spatřen poblíž Kalverově ulice. Byl střední postavy, měl na sobě tmavý kabát, světlou šálu a měkký plstěný klobouk. To samé, co šlo policejním hlášení celý den v rozhlase. No bravo. Jak se jmenovala, to nepíšou. Jo, jo, nějaká Maury Lalinová. Mladá nebo stará? To tady nepíšou. Podle všeho nešlo o loupežnou vraždu. Teď to říkám. Vražda z volnosti. Molly, jde prosím. Moje žena. Dobrý večer. Jste šaky. Těším mě. Hello, darling. Příšerné počasí, vidíte. Nechtěla byste se podívat na svůj pokoj, ještě připravený. Třeba si dát horkou vanu na zahřátí. Potom se uplním. Děkuji. Děkuji. Hlavně, abych zvládla tu večeři, musí být všechno perfektně připravené. Udělám asi brambory a nějaký salát, nevím, nějaký maso. Měl bych pomáhat, já hrozně rád vlastně. Udělám třeba omeletu, vajíčka přece máte. Ano, vajíc máme dost, máme spousty sladků.